Ahoj, jmenuji se Honza Teska, pracuji v Maxis Baru tady v Praze a právě se mi podařilo vyhrát Diplomatico World Tournament 2015. Držte mi palce, budu reprezentovat naši republiku. Možná ten rum přijďte ochutnat radši, než mi jenom držet palce. Zadání na soutěž bylo vytvoření letního summer long drinku. Rumu Diplomatico se dají dělat opravdu těžký, takový ty hutný, starý styl drinků a taky se dají, dneska už jsme viděli, vytvořit pár opravdu parádních letních osvěžujících drinků. Vy se snažíte připravit si nějaký soutěžní drink, kde je samozřejmě ultra prémiový, děláte to z těch nejlepších surovin. Vzal jsem Diplomatico a Añejo Blanco a to jsem prostě nainfúzoval opečenými mandlemi, zázvorem, limetkovou kůrou, hřebíček, kardamon a opravdu jsem za takovýto koření a ta chuť prostě byla taková typická pro ten kontinent, odkud ten rum pochází. A to jsem zapojil tady do toho long drinku a opět to krásně hodilo do takový jako lehce kořeněnýho, ale stále osvěžující prostě chuti. Já když jdu na soutěž, tak už jsem se párkrát spálil, že jsem tam vymyšlel něco překombinovaného a pak když to chtěl někdo ochutnat, tak jsem prostě ani nebyl schopný to v podstatě replikovat. A od té doby, když jdu prostě na soutěž, tak to dělám tak, aby ten drink prostě mohl i ten zákazník, který se o tom třeba někde eventuálně dočte v nějakém magazínu nebo někde, aby ho skutečně mohl přijít ochutnat a pochopil, o čem to tady jako je celá soutěž.